Tebe, jsi sexy. Jo. Moje prdel, ty debile. Říká se moje žít. Adam jde. Ne! Ty debile. Ty krávo. Ty vole, tam je ten mobil. Je tam poklad. Ty debile. Počkejte, nehažte to na můj mobil. Ty nehažte mi to na mobil, ty vole. Já to přežil, ne? Dobrý, přežil to. Taky moc, no. Přežil. Ale já jsem šel na náhodou. Už je to na fusa. Hej, ale už fakt. Šuana. Začalo... Davide, ty debile. Adame, ty debile. Když já jsem nevěděl, že spadnu. Ale jak přesně spadl na to místo a tam přišel na... Jak ještě pišně neum. Vaše kde?